Peťo, vítězství 9-3, rozstříleli jste se po dlouhé době. Tak už asi bylo na čase, no. Konečně nám to tam napadalo. Dneska vlastně v posledních 3-4 utkání jsme dali snad 2 góly, tak jsme konečně rádi, že nám to nespadlo. Asi to tak mělo být, že proti tady tomu soupeři se chytneme a věřím, že teď už to pojede. Bylo vidět, že ten 10. gól asi hodně chcete, nebo minimálně prostě chcete pokračovat i v té třetí třetině. Jaké jste dostali instrukce od trenéru do té poslední třetiny? Tak instrukce byly jasné, no. Pořád se držet plánu, tak jak jsme začali od začátku, tak vytrvat u toho celých 60 minut. Vím, že asi ten výsledek sváděl k tomu, k takové té lehké vážnosti, aby jsme vlastně trošku od toho systému odbočovali, ale myslím si, že jsme to zvládli. Bohužel ten 10. gól se nám nepodařilo střelit, ale myslím si, že v pohodě. Pohled na samozřejmě týmy svádí k tomu říct extraligový tým versus druholigový tým, ale Poruba měla ve svém středu docela dost hráčů, kteří s vámi absolvovali v podstatě celou letní přípravu, včetně přípravy na ledě, jak těžkým soupeřem byli. Tak přesně tak, jak říkáš, no, měli tam plno hráčů vlastně, ať už od nás, nebo těch kluky vlastně, co s náma trénovali z Poruby, takže nebylo to nic lehkého, no, ale takové ty zápasy s těmi týmy z nižší soutěží, to je hlavně asi o hlavě, protože není úplně snadné se na ten zápas takhle koncentrovat nebo v hlavě se na to takhle naladit, ale myslím si, že jsme to pojali dobře a bylo to vidět na hladě. Jak jste se tady připravili, abyste to nepodcenili? Tak to určitě trenér nás nabádal k tomu od rána, že to nebude žádná sranda. Jak jsme mohli vidět v minulých dnech, vlastně Friedrich porazil Třinec. Takže jsme to brali se vší vážností a každý se na to sám nachystal a přistoupil k tomu 100%. Ostravské derby na úrovni Amužstev tady dlouho nebylo. Jak si to užili třeba po stránce atmosféry? Tak to je všeobecně známo, že tady v Porubě je super atmosféra, že tady chodí hodně lidí. Tím, že vlastně to bylo derby, tak přišlo i hodně fanoušků od nás, za to jim patří velký dík. Byli parádní a doufám, že na ty naše domácí zápasy v celé sezóně jich bude chodit velký počet.